Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Příběh složitého pátrání po pachateli záhadné vraždy. Komedii o mladém úředníkovi, který odchází na vojnu. Nebo příběh těch, do jejich života krutě zasáhl alkohol. Vrak z záhrobia, dva muži hlásí příchod, nebo dnes naposled. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.